Co se stane v 0-0-0? Nevím. To nevím. No. To jsme v prdeli. Tak teď jsem zvedl tyjo tep asi. Boy. No, to ti něco jiného možná. Strašně moc rád, že dáte všichni like a odběr stanečkem, protože určitě nebudete litovat a musíš vyhrát solo hru. On fakt stojí, on stojí. Jak to sedíš, nesedím, vole. Oh shit! Přesně, oh! Do lobby, kámo. Zuboka dýchej. Takhle ne. Já jsem si dal hit, já jsem idiot. Hrát solo hru do 18.00, to je za 20 minut. Pokud to nestihneš, tak do 19.00 můžeš duo vyhrát. Soutěžíš o DX Racer. Vole, co to meleš, ty vole? Proti ještě jednomu streamerovi. O kurva. A kdo z vás první vyhraje ve stoje? Dostává novou židli. 5 minutes later. Pokud to nestihneš, tak do 19 můžeš v duech vyhrát. Počkej, tak já to leavu teď. Ježi, jo, tam hraje, hau, jde další kill. On má matro. On je podkopaj, ne? Ne. Tohle je dost jolo. Ne, vůbec žádný takový, veď? Ne. Ne, oh, já jsem fakt nesnesu. Ne. Holy, jdi dolů, situace 1v2 situace a 208 lidí na streamu. To je 1v1. Musíš. Ne. Kámo, to musíš vyhrát. Ne. Tady to není možný. Ne, on to nedal. Ne. 2-0 matra zase, let's go. Zase ta stejná situace. No dobré, jsem dead, prostě nadbyla, že? Víš, proč dělá ty pičoviny na tom YouTube? Jdeme se ptat, jestli máme na e-subu. Myslíš si, že mám na e-subu? To bude nějaký prohráč, že? Ne. Myslím, že máš na svojí mámu. Oh my god! Jo, myslím, že by tě vzali jako maséra. Co? Maséra. Beru to jako, že nemám. Dnes 18.00 na našem Facebooku. Teďkon zveřejnili na e-subě. Včera probíhalo hlasování, jestli vezmou mě do e-suby nebo ne. 4900 lidí hlasovalo pro ano. Viktorka nebude moc značená. Názor na to, že mě vzali do e-suba. Jsem v e-subě. Ty pojdu blba. Byla šťastná ve sobě. Hej, jestli ještě někdo tady napíše něco o Bubovi, tak má bán a fakt mě to nezajímá. Oh my god!